Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa z Fortniteu a dneska si zase opět a zase zahrajeme ranked v Zero Builds, protože jsem noob a stavění mi nejde, to už jistě víte. A zase si zahrajeme Dua, jsem furt Silver 3, ano. A děkuju vám za ohlasy u minulého videa, dali jsme tam přes 200 views, mám pocit, což je neuvěřitelné, chci se omluvit, že teď jsem méně aktivní, než jsem býval. Je to z toho důvodu, že nějak moc nestíhám, ale snažím se vydávat. Můžete mi do komentářů prosím vás napsat, co byste si přáli za další hry, abych to měl jednodušší, abych nemusel točit i jenom Fortnite, protože to by člověka časem omrzelo. Takže můžete do komentářů napsat, co chcete za další hry na počítač. Není žádný problém to natočit, nebo ještě na mobil můžu točit, ale to je takový teď nic moc, takže spíš na počítač. A tak já se ozvu hnedka, jak mi to najde další hru, teda nějakou hru, takže zatím. Takže lidi, už nám to našlo hru, jdeme padat někam dál, já se kouknu, kam to jede. Já bych padnul klidně sem. Takže letíme. Můj teammate teda taky tam padá, to je dobrý. Já doufám, že to ta hra teď bude dlouhá, abych nemusel se točit zbytečně ze dvou. Minule jsem to sestříhal tak, aby to byla jenom jedna, ale bylo to asi ze tří, ale ta jedna se povedla, byla tak dlouhá, že jsem si řekl, že to asi jenom sestříhám a bude mi to tak stačit. A je to v pohodě, to video je, ani byste to nepoznali, protože jsem to sestříhal, takže pohoda. A teď padáme tady, je tady docela hodně lidí, je koukám, takže ze začátku to bude docela hardcore tady fightit, mám pocit. Takže je důležitý se s tím rovnou neprdět a jít do boje, dámy a pánové. Aha. Já jsem nevěděl, že on je tady už hnedka. No tak to se mi, no. No, ten můj klasicky odjel, že? Takže já nevím, co k tomu mám říct. Nevadí, dámy a pánové, takže jdeme dál. Tady nebudu na něj čekat zbytečně. Nemá ode mě odcházet. Byli jsme tam oba, on prostě si odešel, tak já nevím, no. Nevadí, dámy a pánové. Takže zapínám další hru a ozvu se, až se zase něco najde, takže konečně doufám, že ta hra už bude trošku delší, jinak to nedávám. Takže zatím. Takže lidi, jsme v další hře. Tentokrát budu padat sem. Tam nebudu padat, dámy a pánové, tam kam to pohnulo, já budu padat tam, kde to je červený. Protože chci déle přežít, takže nemám rád ze začátku fightit, protože když nic nenajdete, tak jste prostě váhy, nebo vás někdo napadne zezadu, když spadne za vás. Což je jako fakt nemilé. A takže padáme, no, a uvidíme, jak ta hra dopadne, doufám, že to bude tentokrát lepší. No tady nic moc není, takže asi nakonec spadnu sem. Nikdo tady ani nepadá, nebo... Padá sem docela lidi, ale jako vedle, ne ke mně zatím. To tak teda vypadá. No, aspoň něco jsem našel. Že tady si vezmeme ty sudíky. Tady je ta no, to je ta rukavice na přitahování. Já se jdu podívat tamhle. Takže tohle je dobrý. Tohle se používá na co? To je to, jak vidíte, oh. Zajímá mě, na jak je to dlouho, já si to moc nepamatuju. Ale je to hustý, dámy a pánové, je to fakt zajímavý. Chtělo by to ještě nějaký věci, teď si... Někdo mi to už naučil s tím, takže hodně v pohodě, dámy a pánové. Chtěl bych vám za to poděkovat, že jste mi to naučili. No, můj už umřel, takže jsem rád, že jsem tam nešel za ním. To by dopadlo. Ještě, že jsem šel někam jinam, já jsem to věděl moc dobře, že za ním nemám chodit. On to nejspíš líne, level 255, já jsem upingoval, že jdeme sem. Bohužel nešel jsem, takže jeho smůla, dámy a pánové. Já chci taky aspoň hrát dlouho. Omlouvám se. A nepotřebuju tady nějak umírat hnedka ze začátku s ním. Už
to odpojil, takže teď to bude jedna ve všichni a bude to zajímavý fight, ale myslím si, že to dáme. Myslím si, že ta hra bude aspoň dlouhá. A uvidíme. Tak, dobrý. Ježiš, to jsem se mohl ale chytit, dámy a pánové, to jsem se mohl. A teď mi připomnělo vlastně, že je vylosování soutěže. Takže toto video je ještě předtím, než budu losovat. Takže až budu losovat, tak za 2 dny po losování bude vlastně až pondělí, nebo já nevím, teď to vyjde v pátek, tohoto video, tohoto vylosování, tohoto vyjde až ve sobotu. Takže v pondělí nějak se mám napíšu těm výhercům, těm třem, a domluvíme se na těch 1v1 nebo duech, co budete chtít. Takže jsem zvědavý, dámy a pánové. A důležité je, aby se měly splněné ty podmínky, co tam byly řečeny v tom videu, takže uvidíme, jestli to hlavně bude hodně lidí mít splněno, nebo nebude. Když ne, tak je to jejich smůla, prostě jsem jim to říkal, že to mají udělat, takže bude jiný vylosování, ale myslím si, že to hodně lidí sakra splnilo. Už zbývá 56 lidí, dámy a pánové, to vypadá dobře, ještě jsem neudělal žádný střih, aby to video bylo delší, abych kdyby náhodou jsem prohrál, abych nemusel dotočit hnedka další. Takže tady mluvím jen tak. A zatím tady nikoho nevidím. Ale někoho jsem slyšel jakoby v dálce. Tamhle někdo padal, to jsem viděl, tamhle někdo leze. A když... To se mi moc nelíbí lidi. Co to bylo, to netuším, ale někdo tady ještě někoho zvedal. Ty půjdu asi po mně teď, když jsem si dal o sobě vědět. Když tamhle jsou, vidím je. A já tam nepůjdu. Protože nechci hnedka umřít. Jistě chápete. To si vezmu asi. Takže uvidíme, jak to teď dopadne, ty dámy a pánové. Jsem docela i zvědavý, jak to dopadne s tou soutěží. Tady někdo chodí, takže sakra jsem, jak to, že to může otevřít, tenhle ten. No, takže dámy a pánové, tady si myslím, že bohužel tady jsou prostě dva, nevím, ten dinosaurus mě trošku vylekal, jinak bych si o sobě nedal ani vědět. Ale nevadí, já už asi v tohoto videu nebudu pokračovat. Bohužel se někdy nedaří, když by se mělo, takže to nevadí. A já jdu teď vylosovat ty lidi, takže vám děkuju, že jste tady byli. Dejte like, odběr či koment a čau.